Tak karavanisty jsme se stali především z toho důvodu, že nám to umožňuje cestovat, kdy chceme. Můžeme vzít auto de facto ze dne na den a prostě říct si, pojedeme 100 km nebo pojedeme 200 km. A to místo se z 99% musí někde najít a je to strašně moc možností, kdy skutečně člověka to úplně vezme. Dalo se nám trávit volný čas v přírodě, v podstatě v kempech, venku. Nebyt zavřený někde jakoby v hotelu. Jo. A děláme si, co chceme přitom. Děláme si, co chceme, jedeme si, kam chceme, kdy chceme. Pak, že to umožní nějaký pracovní aktivity. Proč Sedočany? Kluci ze Sedočan mají super přístup. Je to osobní přístup. Není to, na nic si nehrajou. Spoustu toho ví a co neví, jsou tak to zjistí. Jsou to hodně velicí odborníci a jsou hodně vstřícní. Nevadí, na čtvrtě soused a zvedneš kotvy, jedeš dál. Zkazí se počasí, počasí. Opojede se. Dneska koukneš na mobil, vidíš, jde fronta, šup, sednu a hranice Alpy jsou za náma a šup a seš v úplně jiný sféře. No. A karavan máme ze Sedočan, protože prostě náš kamarád Pavel Vrňák je tam, s nima obchoduje a máme ho rádi, tak jsme si ho tam koupili. No. Naše auto. Vlastně znalo Pavla dřív než my. No. My jsme se tam k němu dostali. Je a v tu tam? Chvíli prostě už jsme tam zůstali a jsme nadmíru spokojení. Jezdíme tam se vším, co auto potřebuje. Veškerý servis tak, to... a vracíme se a jsme je to náš... strašně rádi. Tak my jsme celý život měli rádi cestování a cestovali jsme podle možností nejdřív vlakem s baťohama, pak jsme cestovali na kolech, pak jsme si koupili auto, jezdili jsme autem pod stan, nebo jsme spali vevnitř v autě, pak jsme si splnili sen tím, že jsme si pořídili karavan, protože jsme si pořídili rodinu a cestování autem už bylo neúnosné. Karavaning to byl náš jeden velký sen. Vždycky jsme se koukali, když jsme začínali jezdit se stanem do kempu, kdo má karaván a velice nám se ta vlastně líbila, ta metoda toho karavaningu, protože to byla určitá svoboda, člověk měl střechu nad hlavou, doslova do písmene v rámci veškerého počasí, ať bylo sluníčko nebo deštivo. Nicméně po zkušenostech jsme přešli nejdříve do velkého obytného vozu s alkovnou. Velice se nám líbil vlastně ten prostor, který byl, ale tím, jak jsme zestárli, tak jsme začali využívat menší ve stavby a jsme vlastně spokojení. Jezdíme nejenom po České republice, ale snažíme se i v rámci Evropy. Tím, že Sedlčany nám byly velice sympatický, tak jsme koupili v Sedlčanech. A jsme spokojeni. A jsme spokojeni. Spíš nadšení než spokojení. Celou dobu od nějakého 92. roku vlastně jsme stanovali, takže jsme jezdili pod stan s dětskama, potom jsme přešli do karavanu postupně a pak postupně do obytného auta. Takže vlastně to v nás zůstalo, to velká vášeň, cestování a svoboda. Karavany Sedlčany, ale hlavně značku Adru jsme si vybrali proto kvůli ceně a pak jsme si vybrali kvůli tomu, že ta nástavba je si myslím docela dobrá. A jako jedna z mála má velkou garáž, protože my vlastně používáme, nebo sebou vozíme skútr a ten skútr vlastně do této nástavby se vejde. Do některých těch jiných nástaveb prostě nejde. No a do Sedlčan jsme se dostali vlastně přes veletrh, karavaning, kde jsme navštívili stánek, prohlédli jsme si veškerá auta a oceňujeme vlastně nejenom ten prodejní servis, ale i vlastní servis, kdy už jsme měli tu možnost vyzkoušet si kvality, rychlosti servisu, kdy vlastně ze strany Sedlčan nám bylo promptně vyhověno v našich požadavcích. Dobrý den. Ahoj. Podařilo se nám letos uspořádat karavanový sraz v Třeboni u jezírek v kempu a jsme rádi, že nás svojí přítomností podpořil i Radek Jaroš. A my samozřejmě děkujeme všem našim přátelům, věrným klientům,
našim zaměstnancům, našim rodinám a dalším přátelům, kteří tu s námi jsou a užívají si s náma další ročník. A těšíme se samozřejmě na ten další. Příští rok na vás na všechny. Čau. Ahoj.